Rusko napadlo Ukrajinu, napříč zemí zuří boje. Útočníci jsou až u Kyjeva. Válka se poprvé v 21. století vrátila do Evropy. Rusko napadlo sousední Ukrajinu. Spustilo největší vojenskou operaci, jakou kontinent viděl od roku 1945. Český prezident nazval Putina šílencem. Podle mnoha politiků se právě dnes změnil svět. Jsme svědky neobhajitelné a ničím nepodložené, nevyprovokované agrese Ruska vůči Ukrajině. Lidé po celém Česku pomáhají, jak mohou. Bude se opět jednat o zdravotnickou humanitární pomoc. Lidé dnes na řadě míst v Česku nosili na sběrná místa taky zdravotnický materiál anebo oblečení. Ukrajince budeme nadále podporovat v jejich spravedlivé touze nezávisle rozhodovat o svém vlastním osudu a usilovat o demokratickou budoucnost a euroatlantickou orientaci své země.